Tak já vás zdravím, Čáslaváci, tady z naší dílničky. A brácha, pojď sem. Tady brácha. To je naše království, ale jak vidíte, je to tady skoro prázdný. Jo. Podívejte se tadyhle. Ale prostě normálně to bývá úplně plný, ale je to prázdný, protože všechno, co tady je, jsme narvali do 3,5 kamionu a jedeme za váma. Jedeme do Čáslavy, rodiště našeho táty. Těšíme se na to strašně moc. Přivezem, jo, vidíte, přivezem totiž Western Dead Town. A to je naše poslední dílo. A ještě to koníčko ze stranu, jo. Ale já chci říct to představení. Je totiž věnovaný našemu tátovi a stejně tak všem takovým dobrodruhům lidem, který se nebáli prostě v nějaký době se pustit do dobrodružství, vytrhnout se z nějakého místa a odjet někam prostě do jiného světa za tím dobrodružstvím. Našli tu odvahu a díky tomu objevili nejenom pro sebe, ale i pro nás nějaký nový svět. A my se vracíme do doby, kde vznikly první animované filmy, vůbec první záznam filmový, první záznam zvukový. A to muselo ta touha těch dobrodruhů, lidí, kteří prostě hledali něco nového, tak ta nás inspirovala. Tyhle lidi nás inspirovala. A my se díky tomu, co vlastně, kam se dneska ta technologie vyvinula, vracíme do této doby prostřednictvím takového westernu, přímo na ten divoký západ. A vzdáváme hold všem těmhle průkopníkům, lidem s fantazí, kteří neměli taky strach a třeba opustili něco, aby našli ale něco nového. Takže se na vás těšíme a samozřejmě koníček přijede taky. To je ose, a oslíček. Ale ještě tady mám jednoho oslíčka. Můžu to potvrdit. Takže se na vás těšíme a tak brzo na viděnou. Ahoj.